Léto trvalo přesně ten týden, co jsme se plavili po Nežárce a Lužnici. Od té doby leje a leje. Hladiny řek stouply ne o centimetry, ale decimetry. To je dobrá zpráva pro naši mini expedici. Ohře je totiž v létě většinou bez vody. Tentokrát můžeme v pohodě vyplout ze starobylého městečka Lokte. Příšerně rozbitou cestou sjíždíme asi 3 kilometry pod Loket k vodáckému tábořišti. Zde pro dnešek rozbíjíme léžej. Sobotní ráno dnes vyplouváme. Stáváme časně a balíme, abychom se vyhnuli výběrčím poplatkům. Vracíme se do města na snídani. Na náměstí odkládáme auto a předpoledem vyplouváme z podhradí. Pít na gumáku sám já fasuju jako háčka buráka. Už první metry plavby dokazují, že to bude pěkně upalovat. Za hodinu již míjíme svatošské skály. A v poledne se blížíme k prvnímu karlovarskému jezu. Jez, který si před lety vzal kamaráda Vajgla s Gevkou, přenášíme se smíšenými pocity. Vždyť tenhle rozdíl vodních hladin snad ani není jez, ale je to parchant s proklatě dlouhým pracákem. Míjíme soutok Ohře s Rolavou a za chvíli jsme na druhém varském jezu. Po prohlídce se rozhodujeme pro splutí. Obě naše plavidla zdolávají za jedna a tak můžeme vyrazit na kolonádu. Naše postavy, a hlavně ta Burákova, jsou magnetem pro fotoaparáty turistů. Proto se ve městě dlouho nezdržujeme. Zpátky k jezu se vracíme právě včas. Další vodácká parta sjíždí tentokrát po bubnu, jenomže dvě lodě se jim cvakají. Samozřejmě se okamžitě zapojíme do záchranné akce. Po půl hodině jsou lodě, bagáž a hlavně posádky v pořádku. A naše mini expedice tedy může vyrazit k další plavbě. Pluj sedm dní. Thank you.
jsem hloupě doufat mohl, že mě čeká prachu z toho. Proč jsem jenom jezdil dál, kam mě ďábel posílal. Pluj, pluj, sedm dní, pluj, pluj, sedm dní. Trochu promáčení, ale ve cvaknutí jsme propluli hubertuské pefe i se slavou tratí a za chvíli nás čeká jezd v Dubině. Chtěli jsme koničkovat, ale ono to s námi propulo po půlmezu. Lodě i kosti to vydrželi, můžeme tedy pokračovat dál. Během následující barevné tmy, doplněné obrázky těch šťastnějších, se pokusím vysvětlit, co se dělo dál. Pod Kyselkou jsme vlítli do žádných peřejí mezi vodáky známých jako pět prstů. Hák Burák hlásil kámen vpravo, ale on byl vlevo. Vzali jsme ho bokem laminátky a cvakli se. Kamera byla v pohotovostním stavu a tak dostala příděl říční vody. Doplouváme k nejbližší vlakové zastávce. Já se vracím do Lokte pro auto a v noci pádím do Ústí, abych zachránil alespoň natočený, namočený filmový materiál. Pít s Burákem ještě v neděli doplouvají do stráže na Tovchy.